Ale pojď nastupuj za ký, nečekej. Nastupuj tam. Ale chyť se tam, chyť se tam. Dobře. Dobře. Za ký nastupuj, jo, nečekej. Fakt nečekej. Pojď, pojď, rukav, rukav tahne. A pracuj, pracuj to. Davide, hej. Levá ruka táhne nahoru. A jedem, Zaki, pojď, pojď, nastupuj. A Oučigary. Nastupuj, Zaki. Pojď, nastupuj. Nečekej, Zaki, nastupuj. Máme tam Bazary, odkontroloval za tím. Máme tam Bazary na kontr. To bylo hned asi v 15. vteřině. Vídej si to. Stávej, stávej. A pokračuj. Čelem k němu, Zaku. Stávej, stávej, nehraj vůbec. Davide. Je celá minuta, Zaku, jo? Hlídej si to. Bacha, narovnej. Narovnej se. Narovnej se, Zaki. Předně ho. Pojď. Tahej. Přes obě. Výborně, Davide, a znovu pracujeme, pojďme, musíš to dotáhnout, Zaki.